Krásný den, začíná Express Hradce Králové. Jsem ráda, že se díváte. Město vybírá správce stavby fotbalového stadionu. Odstartuje tak nový tender na tuto zakázku. Oproti předchozímu výběrovému řízení nastalo hned několik zásadních změn. Například vypsání zakázky metodou design and build. Nemění se však maximální stanovená cena, a to 605 milionů korun bez daně. Na přípravách nového výběrového řízení město pracuje od podzimu loňského roku. Nyní vedení radnice schválilo zadávací podmínky na správce stavby. Vybíráme správce stavby, což je pro nás, řekněme, ta nejdůležitější osoba, která by nás úspěšně měla provést jednak tou přípravou, poté projektováním, poté stavbou a následně převzetím té věci, vyřízením případných oprav záručních nebo nějakých vad a závad. To znamená, ta je pro nás velice důležitá osoba, tedy klademe na ní, řeknu, ještě větší požadavky, než budeme klást poté na zhotovitele. Město už má povolení k odstranění stavby, územní rozhodnutí a také potřebná stavební povolení. Pokud nedojde k žádným potížím, radnice předpokládá, že v dubnu schválí výběr správce stavby. Termín nového výběrového řízení na jejího zhotovitele by tak mohl být za příznivých podmínek vyhlášen začátkem června. Část Lhotecké ulice v Malšově Lhotě bude od 23. března do 7. července z důvodu rekonstrukce neprůjezdná. V úseku od ulice k Břízkám po ulici Bělečská se opraví stávající silnice. Jedná se tak o pokračování rekonstrukce Lhotecké ulice. První část byla zahájena v létě loňského roku. Město do oprav chodníků, veřejného osvětlení, úpravy zeleně a dalších potřebných prací investuje téměř 11 milionů korun. Pro bezpečnost zde budou i nové přechody pro chodce. Veškerá doprava bude z důvodu úplné uzavírky vedena po objízdných trasách, a to ulicemi Lhotecká, Úprkova, Gočárův okruh, Víta Nejedlého, Bratří Štefanů, Podhůrská a Stříbrná. Stejnou trasu bude využívat také městská hromadná doprava. Po 4 letech primátor spolu s náměstky Hradce Králové dorazili na Pouchov. Řešila se problematika nekvalitních chodníků. A nejen to. Více v reportáži. Kvůli problémům s nákladní dopravou vedoucí přes Velkou ulici se občané bouří. Na programu bylo ovšem víc bodů, které lidi trápí. Ať už to byly nedostačující chodníky, anebo třeba neosvětlené přechody pro chodce. Do hradecké části Pouchov a Věkoše přijel primátor Hrabálek, aby s občany problémy prodiskutoval. Jsou to problémy skutečně dlouhodobé. Já naprosto chápu občany, že jim vadí tisíce nákladních aut, které projíždějí okolo jejich rodinných domků. Ale trošku jsem považoval za nefér, že se tam občané sešli, aby vynadali nám. Oni vynadali nám, kteří jsme na radnici 1,5 roku, nebo se snažili nám vynadat. A je to pro mě ponaučení v tom smyslu, že na příští setkání se budu snažit pozvat ty lidi, kteří vlastně za tím stavem stojí. Součástí zasedání bylo předání petice vedení města. Dohromady ji dal jeden z obyvatelů pouchovské části. Týká se hlavně kamionové dopravy přes místní komunikace. Silnice jsou zde ucpané, nekvalitní a kamiony málo kdy dodržují jim stanovenou rychlost. Tady ta situace nebo celkově ten stav té dopravy se tady vlastně na Pouchově řeší už velice dlouhou dobu. Myslím, že je to necelých 20 let, kde vlastně ta doprava neustále housne a zatím řešení, co se týče města, oficiálně už bylo několik variant, ale zatím žádná varianta se nedostala do té fáze, aby se něco změnilo. Tak já jsem tady docela spokojená až na cyklostezky, protože když jedu třeba do Kauflandu na kole, tak jet po velké ulici je o život. Schůze byla taková, že se mně zdálo, že se za ty 4 roky nic nezměnilo, že to tam zůstává furt na stejno, furt se jedná, furt se něco maluje, ale výsledek zatím žádný. V tuto chvíli jsou však už vydaná platná stavební povolení. Do plánu jsou zařazeny nové cyklostezky a opravy komunikací. Víc už se nám do Expressu nevešlo. Už za týden se na nás ale opět dívejte. Těším se na viděnou.